jako mnozí z vás, znám z první ruky, jaká je bolest někoho ztratit. Můj otec, král Varian Vryn, obětoval svůj život, aby zachránil své lidi. Nikdo jiný, ani král, vše je důležitější než Aliance. A protože on a mnoho další měli tu sílu dát oběť za naši Alianci, udělali jsme nemožné. Porazili jsme hrůznou legii. Ctíme naše hrdiny. Zpíval Starsummer? Neumírali nadarmo. Zpět tak brzy? Jejich oběti budou oslavovány navždy. Musím s ním mluvit o našem světě. Už jsou dary padlých. Hned. Musíme si jich vážit a oslovat je za Alianci! Pozoroval jsem jednu velkou skupinu goblinů Slitusu. A jejich počet roste. Ty skříci nejsou tak půvabné bytosti, ale něco dělají z nějakého důvodu. A tyto důvody obvykle zahrní peníze. Ach tak, Hordo našel něco velmi cenného. Opravdu ano. Toto. Co to je? Nevíme. Vypadá to, že Horda ano. A my musíme zjistit víc. Souhlasím. Průběžně to sledujeme.